úterý 20. dubna od 17 hodin se na hřišti v Olších uskutečnilo přátelské utkání mezi fotbalovým klubem Kaučuk Kralupy a divizním celkem Sepap Štětí. Domácí v přípravném utkání tento celek poněkud podcenili a úvod byl tedy velice dramatický. V poločase jsme prohrávali 1-3. Ve druhém poločase provedli trenéři změny v sestavách. V 56. minutě skóroval za domácí Mašek s číslem 10 a snížil náskok hostí na 2-3. V 59. minutě viděli fanoušci nejhezčí branku utkání. Domácí Slavíček s číslem 6 centroval a Novák s číslem 15 se z voleje trefil do šibenice. Stav byl v tuto chvíli vyrovnán na 3-3. V 77. minutě měli naši možnost pokutového kopu za faul na Maška. Mašek sám pokutový kop proměnil a dostal Kaučuk do vedení 4-3. Bohužel o 2 minuty později hostující Šmidrkal svůj pokutový kop rovněž bez problémů proměnil. Zápas Kaučuku Kralupy se Štětím skončil tedy nerozhodně 4-4. V sobotu 17. dubna hostil náš fotbalový klub vedoucí celek tabulky z Polanu Neratovice. Hosté si postupně vytvořili převahu. Jejich nebezpečné střely kryl domácí brankář Tomeš. Ve 26. minutě rozvlnil boční síť branky Neratovic Šetinin. Pro domácí byla osudová 41. minuta, kdy z dálky přízemní bombou překonal Tomeše v naší brance Walter s číslem 9. Poločas skončil stavem 0-1 a bez karet. Ve druhém poločase byla spola na přichuti a domácí se houževnatě bránili. Během přibližně 20-minutového rozmezí rozdal pak rozhodčí Chaloupka 3 červené karty domácím hráčům. Domácí tedy dohrávali se 7 hráči v poli. V již nastaveném herním čase domácí fotbalisté měli snahu vyrovnat skóre a tak všichni vyrazili do útoku, což se jim ale stalo osudným. Akce, v níž Gabčo nahrál Jirkovi a Jirka potom hokejovým blafákem obešel Tomeše v brance, přinesla Neratovicím druhý gól. 620 diváků vidělo na stadionu v Olších pěkný fotbal, ve kterém naši fotbalisté podlehli vedoucímu týmu tabulky 0-2. V neděli 18. dubna se na hřišti Čechie uskutečnil mistrovský zápas, ve kterém naši fotbalisté hostili Sokol Měchenice. Zápas měl svižné tempo. Utkala se v něm mužstva přibližně ze středu tabulky. Ve 3. minutě otevřel domácím skóre bombou z dálky Polák s číslem 8. Ve 13. minutě hostující Jaromír Dlesk vyrovnal skóre na 1-1. Oba celky dobře bránili a tak se v prvním poločase diváci už dalšího gólu nedočkali. Celkově zápas skončil 4-3 po poločase 1-1. Stínem utkání byla vykradená kabina hostů v průběhu zápasu. Případ vyšetřuje policie.